Ahoj, takže vás zajímá, jak se žije s vlčákem na cestách? Ve zkratce, není to jednoduché, obzvláště pokud máte samce vlčáka. Pokud nás už nějakou dobu sledujete na naší cestě, tak víte, že máme československého vlčáka jménem Adry, kterého jsem měl už od malého štěněte. A vlastně, Adry není jeho pravé jméno, alespoň ne úplně. Důvodem proto je, abyste si mohli pořídit vlčáka alespoň v Čechách, musíte si ho pořídit od certifikovaného chovatele. Protože nesmíte legálně vlastnit hybrida, pokud má více než 33% vlčí krve. A jak je tohleto regulovaný, nechám asi na jiný video, pokud bude zájem. A kvůli tomu se Adry jmenuje celým jménem Adriel Harley z Vlčího dubu. Proč má tak dlouhý jméno, ptáte se? Adriel je jméno, které jsem mu dal, no a zkrátili jsme ho na Adry. Harley je jméno, které dostal, protože podle abecedy je z 8. vrhu štěňat. A z Vlčího dubu je chovatelská stanice, odkud pochází. Takže pokud jste si mysleli, že může každý si chovat vlčáka, tak to není tak jednoduchý. Nicméně můj plán byl od začátku cestovat s takovýmto společníkem od té doby, co jsem se rozhodl dělat vanlife. Ale byla vlastně až další společník, kterého jsme potkali s Adrym a která chtěla udělat totéž. Takže jsme společně postavili dodávku a po 3 letech jsme vyrazili za dalším dobrodružstvím. Cestování s vlčákem je ale o něco složitější než bez něj. A nebo s normálním sem. Začněme tedy s negativy. Není možné být všude. Jsou prostě některá místa, kam se s vlčákem nedostanete, zejména v muslimských zemích. Jako například Efes nebo klášter Sumela. A dokonce i některá místa jsou prostě obecně pro psy zakázaná. I když byl jsem docela překvapený, kam nám to vlastně dovolili vejít. Jen protože Adry je... Chudinko. No, je atrakce sama o sobě, ale návštěva jakéhokoliv města a jejich služeb uvnitř města je s ním vždy komplikovaná. Naštěstí, jako introverti, trávíme většinu času mimo města a jsme raději v přírodě. Což mi přivádí vlastně k další věci, kterou musíte u vlčáku sledovat. Adry rád prozkoumává. OK. Adry ne! Hodně. Nelez tam! A rád prozkoumává i velmi páchnoucí věci. Adričku, necháš si starobylé latríny? A co je to nejlepší, co vlčák může udělat, když najde páchnoucí věc? Amle. Proč to je? Správně. Vetřít nebo sežrat. Zejména ty věci, které lidé nechávají nezakopané v přírodě. Takže prosím, vezměte tu lopatu a udělejte to pořádně. Takže musíte být opatrní, kam jde a k čemu čichá. Protože pokud nejste u jezera, tak máte velmi omezené množství vody. A i když jste, velmi často nestačí se toho zpravdu zbavit. Také mít vlčáka v horách nebo tam, kde se pasou ovce, je velmi problematické. Lidé by si ho mohli splést se skutečným vlkem a zastřelit ho. Což se nám při našem cestování naštěstí nestalo, ale málem se mi to stalo v Německu, kde jsme byli na procházce bez vodítka. Za to, co se nám stalo, byl útok horského hlídajícího kangala, který je vycvičený, aby poznal vlka a zabil ho. Pokud vás zajímá tento příběh, klikněte na link v popisku tohoto videa nebo v pravém horním rohu. Tohle není pes, poloviční medvěd. Adry je většinou hodný dětem, pokud není provokovaný. A k fenám a štěňatům. Ale protože není kastrovaný, je velmi agresivní vůči jiným psům.
Takže si představte zemi například Turecko, kde jsou volně pobíhající kangalové nebo mix kangalů. Takže přežijí jen ti největší. Jop, někdy to bylo jako chodit uprostřed minového pole, kde se k vám ty miny snaží dostat. A Adris se jednou dostal do bitky, kterou se nám nepodařilo zabránit, kde byl napaden třemi kangaly. A museli jsme ho vzít k veterináři, což bylo překvapivě cenově velmi dostupné, aspoň pro nás. A doktor tam byl skvělý. Pokud tedy potřebujete pomoci se svým mezlíčkem v Turecku, můžeme velmi doporučit Sila kliniku ve městě Inebolu. Mimochodem, zmínil jsem se, že Adrie je na lidi trochu vybíravý. Pokud jde o ženy, s většinou z nich je v pohodě, ale pokud jde o muže, no. Měli jsme jednu situaci při jednom kempování, a kde Adri opravdu neměl rád jednoho pána, který šel ke svému autu a ani nešel naším směrem. Nevím proč, ale přesto se Adri zcvoknul a vyběhl na něj. Nejhorší na tom bylo, že ten muž tam byl se svojí velkou rodinou. Naštěstí Adri nikoho nepokousal, ale vyděsil celou tu rodinu. Chudák pán dokonce spadl na zem a já jsem musel jít omluvit a rychle odvedl Adriho a nás z toho místa. Další věc je taky ta, že je masivní závislá na nás oba. A takhle to vypadá, když tenhle ten začne panikařit. Takže to jsou zápory mít vlčáka a musíte ho neustále sledovat, což může být někdy únavný. A nemluví o tom, že ho neustále musím napomínat, aby čekal. Adričko, ještě čekej, nechoď nahoru. Pomalu, pomalu. Ježi, Adri, pomalu. Jo, a samozřejmě kočky ještě. No a ještě jedna věc. U vlčáku, pokud je nekastrujete, čas od času vás budou vyzývat, pokud jste muž. Takže s tím počítejte. Pozornost. Pozornost. Hodný, prosím. Další věc, které zmíním, nejsou nutně všechny pozitivní. Záleží, jak se na tyto, řekněme, atributy díváte. Jako například kope díry. Všude. Wolf. Je do pěti. Rod plave, kde se dá. Hodná bojka. Jaká je voda, Adri? Co? Tady je těch věcí! Ach jo! Adri, ne! Ty hraboši jede. I když nepreferuje horké prameny jako my. Ale přesto, i když s ním plavete, musíte být opatrný, aby vás neutopil, protože se bude snažit dostat se na vás. A při cestování v autě je to velmi hodné vlče. Když někde táboříme, podle toho, jak to vezmete, je velmi ochranářský před čímkoliv a kýmkoliv, co se přiblíží k dodávce. Ty bestie jedna. I když je na vol.
A pokud si s ním chcete hrát, musíte si dávat pozor, abyste ho příliš neaktivovali. Jinak vás při hraní začne kousat do rukou a trhat vám rukavy. Raketa! Raketa! A co jsme zjistili v Černé hoře, je to, že musíme vždy zkontrolovat, zda někdo není uvnitř opuštěných pevností. Protože miluje důkladně prozkoumat. A když mu dáme příkaz, že je volný, řekněme, že ho tam nechcete najít samotného jako cizí osoba. Stačí věnovat pozornost někde jinde a pak se ptáme, kde je. Naštěstí se vždy vrátí na zavolání. Takže cestování s vaším vlčákem není vždy ideální, ale nechtěl bych to asi jinak. Můžeš tady na tomhle záběru parodovat Adrička. Jo. Já vždycky musím být výš. Ježiši, Adri. Doufám, že se vám tedy video líbilo a také doufám, že jste si to rozmysleli. Nebo na základě tohoto videa jste se rozhodli pořídit si vlastního vlka. Jen mějte na paměti, že to není pro každýho a nebudete mít pravděpodobně povolen vstup do každé země kvůli hybridovi. Takže si raději předtím dvakrát zkontrolujte, kam chcete jet a jestli vám vůbec bude povolený vstup s tímto druhem psa. Protože ten seznam existuje. Tedy vám přeji hodně štěstí na vaší cestě a do té doby, než bude další video, hoj!